Vážení přátelé, máme tu další závod. Jo, Indianapolis, tak jsem to trefil celkem dobře. A vítám vás u dalšího dílu. Jirka mluví o programátorských zkušenostech. Je poprvé, že mě to baví víc než normálně to hraní, než tady to MotoGP. No a co bych tomu tak řekl, no, tak jako dneska pro vás mám několik zajímavých historek, u kterých se pobaví především ti, kteří umí programovat. Hello, nazdar. Protože ti, co ne, tak to asi nepochopí moc, ale... Jsou to takové vtípy, no. A je mi to celkem bůř tady, jak to je. Počkejte, tak třeba takhle, hele. Ale prosím tě, vole. Včera, když se aspoň to nehrál, ani nepamatuju, ty brďo. Ale tak, vole, vypni se. Go to track. Tady mám pocit, že tu šikanu upravovali trošku. Že to není takový održku. Ale to je otázka, jako jestli je to tady promítnutý, no. Když si dobře vzpomínám, tak tady jdu na plný plín. A tady přijde tak jako lehounce pouštím. Vole, to není úplně lehounce. Tak to moment. No nicméně nějaká programátorská historka ne na začátek. Kolega objevil knihovnu, no ne knihovnu, no prostě program. A to není program, to je prostě třída, pomoc, která automaticky, když ji předáte objekt, to znamená formulář. Musím uznat, že tady to vypadá trošku líp než v předchozích dílech, ta teda jako graficky, tak vám to seře, tak vám to udělá tab order, jo. Což kdo neví, co je, tak tab order, jak třeba mačkáte tabulátor, tak jak vám přeskakuje jednotlivý ty, prostě ten fokus na těch tlačítkách, jo, když to ovládáte bez myši, což teda v dnešní době už jako, že jo, ruku na srdce není moc reálné, no nicméně jako třeba v dřívějších dobách bez, že jo, když jste neměli myš, tak logicky byl tab order extrémně důležitá věc. No a tak, protože že jo, je docela oplus to řadit ručně, protože jako když máte malý okýnko, na němž jsou, já nevím, plácnu, jo, čtyři objekty, tak jako tab order uděláte ručně, aniž byste chtěli, jo. No vidíte, jak to tady zasekli. Ale když to musíte udělat u 200 objektů, tak ruční tab order, mimochodem dobrý spawnutí věže, je extrémní oprus. Takže našel třídu, která to skládá automaticky sama od sebe, jo, že ji prostě hodíte jenom ten objekt, v tomhle případě teda formulář celý a čauec. Seřadí se to samo rekurzivně. Kdo neví, co rekurze, přijde na to v zápětí. No tak samozřejmě problém byl, že ta třída je napsaná v C-Sharpu. Což teda on to použil jako normální DLL knihovnu, ale říkal, hej Jirko, no. Co kdybych si to přepsal, jo, do progresu. Nazar Bautista, nebo jak se jmenuješ, vole. Stejně tě sejmu. Tak říkám, OK. Tak říkám, ale nemám studio. Jakože tím se myslí Visual Studio. Čímž to je právě produkt Microsoftu. Jo, teda samozřejmě mám Visual Studio, ale mám ho doma jenom. Což jo, když jsem v práci, tak je mi celkem na houby. Tak říká, nevadí nám tím instalačku, tak jsem si to stáhl, nainstaloval. A teď, jo, mimochodem se dívám, že to tady jenom, zdá se mi to nevím, tady o jeden mezičas míň, možná se pletu. Tak jsem to stáhl, když jsem se na to díval na ten kód, jo, málo jsem se rozbrečil, jak to bylo krásný, C-Sharp. Protože prostě já nevím, jak to, já si postižu na progres, jo, ale když si vezmete, kolik je tam zbytečné režie, shit, já jsem se dobře rozmlátil. Kolik je tam zbytečné režie, jo, třeba definujete proměnu, nebo takhle, ne, úplná věc. Když jsem to přepisoval, ne, tak tam je prostě věc. Že mimochodem všimněte si, jak když jsem se rozflákal, jak rychle jsem se dostal zpátky. Myslím si, že by mě odnesli ve skutečnosti, ale dejme tomu. Tak prostě je úplně jednoduchá věc třeba.
a nejenom v C Sharpu, i v Javě, C++, a nevím co všechno, prostě objektově orientovaný jazyk, tak tam máte, v jedné části se tam prostě ty objekty setřídí podle toho, jak jsou umístěny na tom formuláři, jo? To znamená prostě na základě x, y souřadnice. Tak a prostě jednoduše vezmete ten seznam, v němž je to uložený ty objekty, a dáte funkci, zavoláte funkci sort, které předhodíte nějakou třídu, která vlastně definuje, jak se to řadí. To je celkem jako přímočarý, jo? Nevidím na tom nic složitýho. Takže prostě jenom je v jakýmkoliv Javě, C Sharp, blabla, byste napsali prostě ten seznam, tečka, sort, závorka, new, ten řadič, nazdar, středník. V progresu tohle napsat nemůžete. Tam si musíte nejprve nadefinovat proměnou, do níž, jako pro ten řadič, potom si musíte zadefinovat, jakože musíte zavolat konstruktor, to znamená new, blabla, a teprve potom můžete použít tu funkci sort, když předáte tu proměnu. Jako já vím, je to číčovina, jo? Ale je to strašně zdržující, prostě dva řádky navíc, úplně zbytečně, jo? A navíc ještě děláte proměnou, tyva, úplně zbytečně, prostě úplně zbytečně děláte proměnou, kterou stejně použijete jenom na jednom místě a nemůžete to dělat prostě, já nevím, dynamicky. Já nevím, jestli úplně správný říct dynamicky, ale rozumíme si. Samozřejmě ještě sranda je, že v progresu neexistuje něco jako enum. Což kdo ví, co je enum, což je prostě enumerátor. Jo, kdo neví, co to je, tak řekněme, že prostě máte množinu. Představte si to jako prachobyčejnou množinu hodnot. To je enum. Příklad z reálného světa. Máte dny v týdnu, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. To je enum, takže ta proměna, kterou použijete pro tu enum, může nabývat jenom hodnot pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, blabla. No, nebudu je jmenovat všechny. To bylo ze soboty na Šimka. Když jakoby řešili, jak se správně telefonuje, tak jako musíme začít popisem přístroje, tak začali popisovat sluchátko, jo, kroucená, že jo, ten šňůr auto. A teď prostě říká, a tady je číselní. Jsou tam hodnoty 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, nebudu je jmenovat všechny. No nicméně, jo, tak tam nemáte enum, ale to jsem vyřešil celkem jednoduše, že jsem prostě nejprve jsem si chtěl udělat třídu. Tak říkám, dobře, nemám enum, tak si to udělám, nadefinuji si to jako by třídu a prostě řeknu, že mi to vrací, že mi to povoluje hodnoty bla bla 1, 2, 3 a tak dál. Jo, vlastně jako by ty hodnoty reprezentovaly ten způsob toho řazení. No, že třeba nula, tak je to bez nějakého předefinovaného řazení. Když to byla jednička, tak je to, myslím, jakoby nejprve zhora dolů, doleva doprava, ne, opačně. Nejprve zleva doprava, nahoru dolů. A dvojka je opačně, to znamená zhora dolů a potom zleva doprava. Problém byl, že samozřejmě ještě progres vám nedovoluje do jednoho souboru napsat více tříd, což samozřejmě v tom C-Sharpu bylo použitý, tam prostě natvrdo napsal private class, nazdar. Ty vole, já nebrzdím. Shit. Tak to tam samozřejmě v progresu nejde, takže mi vznikly tři soubory. Zatímco v C-Sharpu to bylo v jednom. Ale dejme tomu, problém byl, že potom jsem to nemohl nějak používat, protože prostě nepochopil, že to je jakože fakt system object, ta věc. Já jsem to domrvil. Takže bohužel jako jsem nakonec prostě, jsem si řekl, no dobře, progres, tak si naser. A použil jsem prostě, ale prach obyčejný znak na to, jo, že prostě jednička, jednička, dvojka, dvojka, nula, nula, nazdar. Funguje to. Další sranda je, vznikala, když jsem to přepisoval, tak jsem skřípal zuby, a dejme tomu, nějak jsem to přepsal, jo. A on je to docela fikaný, jo, protože jak je to psaný rekurzivně, tak bych mohl možná říct, co to je, jo, kdo to nezná. Tak rekurze je prostě, teď to řeknu odborně, jo, rekurze je, že voláte sebe sama při výpočtu. Což samozřejmě, že jo, řeknete automaticky, no dobře, ale to nikdy nemůže skončit. Právě, že musíte definovat, kdy to skončí. Příklad z reálného života, faktoriál. Kdo nezná faktoriál? Já si myslím, že znáte faktoriál, jo, no nicméně faktoriál, že jo, to máte v matematice, to je ta vyšší matematika pro střední školu už. Tak faktoriál je takový ten vykřičník. Jak to funguje? 0 faktoriál 1, 1 faktoriál 1 a pak se to počítá rekurzivně. Takže 2 faktoriál je 2x 1, 3 faktoriál je 3x 2x 1, 4 faktoriál je 4x 3x 2x 1 a tak dále, jo.
Takže jistě tušíte, jak se to dá počítat. Buď to budete počítat přes cyklus, to znamená, že prostě a jednoduše zavoláte, že to zopakujete všechny ty čísla a vynásobíte to mezi sebou, anebo voláte rekurzivně. To znamená, že zavoláte 4x faktoriál 3, třeba pro 4, počítáte faktoriál. Tak 4x faktoriál 3. Ty vole už. A potom, samozřejmě, když máte ten faktoriál 3, tak se si zavolá 3x faktoriál 2, já jsem to posral. Dobře. Stihnu to. Dělej vole, nastavuji si helmu jak debil. No vidíš. Jo, a zase když máte tu dvojku, tak 2 faktoriál, tak se to volá 2x 1 faktoriál. Myslím, že pokud to máte zastavený inteligentně, tak už to zastavíte na té jedničce, když on je tu celkem boost, jako. Tam už to jedno navíc, jako, to už to neovlivníte, tu rychlost. Takže to je rekurze. Samozřejmě dá se polemizovat o tom, že co je rychlejší, protože že jo, u toho, když voláte rekurzivně sama sebe u faktoriálu, ty vole, já jsem taková držka. Já se soustředím spíš na to, co říkám. Když máte, že jo, když počítáte faktoriál přes rekurzi, tak se zase dá polemizovat, jestli náhodou všechna ta režie, která vzniká kvůli tomu, že voláte sama sebe a tak dále, jestli to není pomalejší, jo, než ten cyklus, což je. Ale samozřejmě to je jednoduchý příklad. Tak tam to funguje rekurzivně tím způsobem, že vezmete ten objekt, ten hlavní, to znamená formulář, seskládáte ty objekty, které máte v sobě, a zavoláte prostě, pokud ten objekt v sobě má nějaký další objekty, tak se to rekurzivně volá sám do sebe a tak dále a tak dále. To je celý princip toho té třídy. Takže samozřejmě kolega, který jsme dělali individuální plán pro pražáky, ty vole, baky sranda. Tak právě si říkal, jako na to se můžu vyprdnout, ty vole, to tady budu řadit 3 roky a pak se to někde změní a já se z toho zblázním. Takže jsme právě na to použili tu třídu, funguje to sluníčkově. Úplně super, ty vole, úplně mám z toho radost. Že jsem to přepsal já. Blbý je, že to budu mít na starosti, když bude potřeba nějaká změna, ale to je celkem bůř. Tak jediný takový problém je, že nám tam zůstávají, jak se rekurzivně volá ta třída, tak nám to zůstává nějaký bordel, jo. Což samozřejmě jako kolegové programátoři řeknou, no a co vole, máš garbage collector. Nemáš. Progresu nemáš. Nebo teda jako ono se tváří, že tam je, jo, ale. Prostě a jednoduše v progresu, když píšete, no tak chci říct, v C Sharpu, co dělá progres, když píšeš, ty vlásu šulin, když píšeš, si nějaký vlastní třídy a děláš tam svoje vlastní new a tak prostě musíš otrocky, jak v původním Cčku, to musíš všechno mazat po sobě, jako prostě když byl, ježišmarja, už si to nepamatuju, memlock, ne, jak se to sakra jmenovalo, tyhle, prostě lokace paměti, na tvrdo, víte co myslím, ty vole, jako už mám úplně, no a prostě pak jste museli dodávat release paměti, jo. Tak to je úplně v podstatě to stejný. Samozřejmě jako ten garbage collector to po sobě uklidí, jo. Ale většinou ve chvíli, kdy vypnete tu aplikaci celou, tak už to prostě jako fakt po sobě spíš po vás uklíží operační systém, ale tak dejme tomu. Takže prostě všechno otrocky, co uděláte new, tak musíte dát také delete object. Což teda teď se to snažíme nějak řešit tím, že vlastně tam trošku čumíme, jak se to generuje ten samotný formulář a že tam nějaká, ty zmrde, nějaká jako věc jménem collection, takže bychom to zkoušeli rvat do toho, jestli to třeba jako nepůjde, jo. Ale uvidíme. Takže prostě všechno otrocky musíte, co dáte new, tak musíte dodat delete object, jo, a většinou ještě jako nahoře název toho objektu a pak musíte ještě napsat jako debil no error. Protože občas prostě se to zblázní a hodí vám to error. Progres, jo, prostě nazdar. Teď já se budu s dovolením soustředit. Abych to dělal nějak solidně. Kurdeš. Aha, 0,5 vteřiny, ok. A
Abych se teda vrátil, jo, tak teď prostě kolega jako si spustil logování toho progresu dynamických objektů a zjistil, že při vypnutí aplikace tam zůstane asi 8 těch tříd, jak se to rekurzivně volá, tak asi 8 jich tam zůstane, myslím, že jsem první, ale nevím. Tak jsme jako řešili, protože všude prostě přidal delete object, jak už se to rekurzivně volá, tak aby to po sobě rekurzivně uklízelo. Kvůli několikátý jsem? Desátý, oh. Of which riders will be strong in tomorrow's race. 25. Nepomohlo to mimochodem, tak já jsem nad tím strávil půl dne a furt jsem prostě řešil, jak je to možný, kde se to bude, studoval jsem ten log a nebo jsem si všiml takové hlášky jménem Rius, jo. V tom logu. Nazdar. Tak jsem jako, říkal, co to asi je. Šasy má maximální, Jo, tak jsem studoval, co to asi bude. Nepřišel jsem na to, co by to mohlo být, jo. Ale tak prostě tam je to tak v tom logu napsaný, že on to prostě ten objekt smaže, jo. Ale pak si cache-ne ten objekt, jo. Prostě už je ten objekt smazaný, on si ho cache-ne někam. A potom čas od času prostě dá reuse. A teď jako nevím, něco se stane, jo, prostě progres udělá něco. Takže nevím, já mám teorii, že progres si prostě a jednoduše jakoby cache-ne pozici v paměti, kde to bylo uložený. Protože prostě na základě toho kódu počítá s tím, že zase dojde k volání té samé věci a prostě použije jakoby to prázdné místo, které mu vzniklo po smazání toho objektu, tak ho použije pro ten další objekt. Jo, ale to je... Sorry, Vasquez. Ty vole, Hanika. Ale to je jako taková moje teorie spíš, jo. Já fakt jako nevím, jak to funguje. Takže to je tak, no, to ještě budeme muset řešit. Protože potom prostě na konci, jo. Jak už skončí aplikace, odpojí se databáze a začne jenom uklízet toho zběsile ten progres. A prostě tam uklízí objekty, které jsou smazaný. Jo, má handle 0. To je handle něco jako pointer, jo. To znamená ukazatel na ten objekt. Prostě... neprogramátorsky řečeno, třeba pointer na vás je adresa. Například, jo. Jo, to nebylo úplně přesný, samozřejmě nebylo to úplně přesný, ale řekněme, že pointer na vás je adresa. Nebo třeba telefon, jo, taky pointer. To je možná ještě lepší příklad. Když prostě vás někdo potřebuje... Shit, to jsem posral. Já jsem se tam úplně lamácky spal. Když někdo vás potřebuje zavolat, tak co zavolá na mobil? Teď samozřejmě neřešíme věci, jako že ho nemáte u sebe a máte ho vybíte, já nevím co všechno, prostě jo. Nachodem to jsem dost dodrbal. Jakože beze srany. Spal jsem se tam jako úplná mánička, nevím co jsem si myslel. Tak to ještě budeme muset řešit. Dejve, teď nemám čas. Ty vole, to je lidi za mnou. A to jsem fakt dodrbal, já jsem mohl být úplně jak sluníčkovej vepředu a houbný. Houby z toho. Já co dělám, ty vole? Wow. No to byl, vole. Nelíbí se mi ty oranžové pneumatiky tmavě, tak nevím, co si o tom myslet. Kde jsem to skončil, tyjo? Jo, že to tam nám zůstává, no. Penatý, vole. No jako, jsem mohl je tak třetí, no, mimochodem. Jo, oni totiž tady totiž brzdí, já se tady rozsekám, dobrý. Ale ta zeď je tam mimochodem postavená hodně blbě, jak když se podíváte, tyjo.
tam někdo rozbil o tu stěnu. Já vím, že asi s pneumatik, už šadu do stěny, jo. Že s pneumatik nebo tak, ale i tak jako. Ale řeknu vám, dneska mi normálně jsem úplně myslel, že mám nerva, jo. Odcházím z práce, všechno jsem testoval, ale jenom prostě kolegyně objevila, že když dáte mě, že když se dalo měnit, tak ta aplikace, ty moje okna spadly na držku, úplně totálně, vžuch. Jo, tak jsem úplně zvěřil, říkám, ty vole, u mě to funguje, úplně bez problémů. To stejný normálně to, ne? Asi před 2 hodinama to fungovalo úplně sluníčkově, nic se nedělo. Říkám, ty vole, jak je to možný, ne? Tak jsem šel domů, úplně vystresovaný. Přijdu do práce. A ty vole, víte, co jsem zjistil? Tam je položka pro datum, která se nevyplňuje jako povinně, jo. Můžete ji vyplnit, nemusíte, záleží na nastavení. Já jsem tak nějak počítal s tím, že když tam ta položka není, jo, když ji tam nepošlu, tak mi JavaScript veselé sluníčkově vrátí v prázdnou hodnotu. Jenže JavaScript byla jaká svině, jo. Že prostě ani netuším už, jak to tam funguje u mě. Jako fakt, ono už je to tak, jako když to píšete 6 měsíců. Vlastně od té doby, co jsem nastoupil, tak prostě to už je tak jako rozsáhlý, jo, že já prostě už ani netuším, co se tam děje, ty vole, často. Prostě jako nějak tak jako typuju, co tam vlastně dělám. A proč jdu jako debil. No a tak jsem prostě nějak tušil, že prostě když ten parametr tam nepošlu, tak se nic nestane, jo, prostě hodí to prázdnou hodnotu. OK, super. Jenže najednou mi začal JavaScript na ten parametr vracet undefined, neboli nedefinováno, což jako OK, beru, jo. Jenže je to problém, když to předáváte v progresu funkci, která počítá datum. Jo, když prostě jako předáte normální date, jo, dáte funkci date, tam vám ze stringu udělá datum. To znamená jako objekt datum, takhle. To se propadá mimochodem. Takže pořád jsem se prostě strašně moc divil, že neplatný vstup datumu, jo. Prostě říkal, ty vole, jak je to možný, ne? Jako co se tam děje a vole, proč? A pak tak mě prostě, jsem si to logl. A najednou vidím, že to padá prostě na tom jako get value, ta hodnota. Tak říkám OK. No a vypsal jsem si tu hodnotu a najednou zjistím, že mi tam chodí undefined. Říkám, ty vole, si děláš prd. Byl si taková rage, ne? Říkám, ty vole, jak je to možný. Tak jsem to přepsal a už to funguje. Jo, teda jako opravil jsem to, no. Je zajímavý, že předtím to nedělal, já jsem tam asi něco musel mazat v tom JavaScriptu. Už má taky ty vole řádku, jak svině, já jsem připadal, jak psal Windowsy normálně už. A je, Windowsy v dnešní době mají jako miliony řádků kódu, jako tam se nedostanu, jo, ale... Jako možná tak ty první Windowsy, tam už se možná blížím, jako co jsem za rok, teda co jsem za svůj život naprogramoval. Řádků kódu, tam už se možná blížím. Já vlastně ani nevím, kolik měl byli první Windowsy řádku kódu, no možná DOS. Možná DOS, já nevím, asi to jsem se pak, to přesně mám. Měl les vole uhní. Ten vynález fakt se zůstal přede mnou normálně. Izák jeden. Tady možná i nemusím brzdit, jestli říkám. Jo, máme v práci kolegu, ne? Který je tam teda jenom na poloviční úvazek, ale on je hluchoněmej, takže jako prostě jeho jako je dobrý, že to teda jako vystudoval, jo? To bez to říkám bez srandy, jako
to jako respekt maximální. Jo. No nicméně, on je tam od února. My ho studovali jsme stejnou školu. No. To znamená Fakulta informatiky Masarykovy univerzity, blabla. On si mě pamatuje dokonce z těch studií, já jeho ne. On má jenom bakaláře, já jsem dělal i magistra. Ale to je jedno. Tak jako je fakt jako bez srandy, ještě jednou zopakuju, že je fakt dobré, že to vystudoval. Jo. A on dělá tisky. Dneska jsme řešili docela vtipnou věc s tiskama, kterou objevila moje oblíbená kolegyně. Když si začala psát do mých dotazníků básně, jo. To jsme se odrovnali, když mě to ukazovala, ale to už je jiná, jo. A on tam dělá tisky, převádí tisky, jako my jsme měli takový ty starý tisky, to ještě dávno, jako to úplně první verze, takový ty tisky, jako když se vám leze z faxu, jo, tisk. Jestli víte, jestli vůbec víte, co je fax, ale asi jo. Tak prostě, když vám z faxu leze tisk, tak je to takový prostě, že jo, takový ten klasický škaredý papír v kulovkách. A prostě normální, úplně starý tisk, mimochodem docela zajímavá trať. No a teď se to před několika lety tam prostě udělali jakoby, jmenuje se to návrhář, a tam si prostě ten tisk děláte, malujete si ho jak já nevím, přeženu to, ale třeba jako ve Photoshopu, jo. Máte tam objekty, to tam kreslíte, přidáváte si to tam, malujete si tam tabulky a tak. A je to propojený přes XML, o tom bych sakra asi neměl mluvit. No nicméně, jo, tak on tam předělává právě... Ty vole, Jirko, vole! V posledním kole! No to si ze mě děláš, ale... Já bych chtěl uklidnit ty svoje programátorské, vole, vzpomínky a soustředit se někdy na tu jízdu, tak... Ty kráso, já jsem to skurvil. O můj bože. Já jsem to totálně zazdil, ten závod. Hanika 13, no a já jsem se mohl. Ty vole, kdybych nespadl, tak jsem na tom líp. Nebudu spokojen asi, no. Taky jsou kokos, tyjo. No, tak o kolegovi vám řeknu příště, no. Jak jsem tam sejmul. Jo, to bylo dobrý, tyjo. Nebudu spokojen. No, komentátor radši mlčí. On mi tleská, ty vole. Ten můj Šulin je snad spokojený. Když si třikrát nabral držku během tohle víkendu. Vlastně i víckrát. Čau, takhle blízko jsem byl od bodu. Takhle blízko jsem unikl smrti. Aha. Já mám nabídku do Moto 2? Hustý. Jdem do Moto 2, vole. No tady asi nikdo, že ještě? Hej, jdem do Moto 2. Ať je změna. Nebo je tady... Speedat Racing mi dává nabídku. Ty jo, takový dobrý tým. Zbláznili, ne, ty vole. Beru. No, Sabotor skurvil, dvakrát spadl, no a byl 16. Akorát teda vůmi 0 bodů, no. A jsem tu, nebo ne? Nejsem. Já příště jdem v Brně. Já jsem v Moto... Tak proč tam psali Moto 2, když proč jsem tam měl teda Moto 2? Když jako... Moto 3. Možná, že musím, víte co, možná, že musím dokončit sezónu, třeba. A potom jakože, už dopředu si mě zamluvili do Moto 2. Takhle by to možná mohlo být. Ale příště Brno, jo? Masarykův okruh. Automotodrom Brno. Jak to teda je, vole? Your position, no.
Tragédie, dejme tomu super tragédie. Vrum vrum. To si piš, madafaka, vrum vrum.